Tudíž když přišel ten 14. Když jsme se dozvěděli 14. března, když jsem se dozvěděl, že Němci už trhli do Ostravy, tak jsem to sdělil internátu kamarádům a taková skupinka 6 nebo 8 chlapců jsme odešli na náměstí, kde se shromáždilo několik lidí, tam se zpívala hymna, tam jsme vykřikovali protiněmecká hesla a Němci, a zase si může někdo představit, možná máte takovou představu, že Němci žili jenom v tom pohraničí. Němci žili všude, víte moc dobře, že žili v Brně, žili ve všech možných městech a žili taky v Kroměříži někteří. A ty vyvěsili ze svých oken, tehdy ještě nemohli někde mít nějaké jiné zařízení, hakenkreuzlerské, ty německé říšské prapory, to je dlouhý červený prapor, který má v 1/3 zhora má emblém hákovitého kříže. A my jako kluci, když jsme to viděli, tak tam, kde jsme mohli dosáhnout, oni jsou to dlouhé prapory, které vysely často až dolů, tak jsme je strhávali. Lezli jsme si po ramenou nebo po těch římse, na římsi jsme vylezli a tam jsme je strhávali. Trvalo to několik týdnů, když někdy v dubnu při návratu od kamarádů, od známých, kde jsme poslouchali už první anglický rozhlas, český rozhlas Anglie. Ano, já si pamatuju jako dnes, ten večer mluvil Honza Masaryk, to byl syn Tomáše Garrigua Masaryka, který byl velvyslancem v Anglii naším a hovořil do vlasti a hovořil o tom, jak se musíme dát dohromady a bránit se právě té německé přesíle, která k nám přišla. A když jsem se vracel do internátu, kde jsme museli mít 10 hodin, tak 200 metrů od té místnosti mě čekal kamarád, který mi sdělil, že to nějak prasklo, že hledají, že již některé kluky byly vyslýchány a že abych tam radši nešel, protože jsem v té skupině toho strhávání praporů byl taky já. Tak místo toho jsem odjel do Ostravy a druhý den jsem se pokusil o přechod hranic. A sice do Polska. Málo kdo ví, že při záboru pohraničí nám Poláci vzali kus našeho území. Tak Český Těšín se stal polským Těšinem také a celé to území a hranice tehdy vedly na Beskydech, na vrcholcích. A já jsem, jelikož jsme tam chodili lyžovat a já jsem dokonce několik týdnů předtím nebo dnů předtím, než jsem odjel, jsem byl v těch kopcích, tak jsem zhruba věděl, že tam ta hranice vězí, ano, a za velmi dramatických okolností, já to nechci prodlužovat, jsem se dostal přes hranice. Bylo to tak, že měl jsem tam kamaráda, byla tam taková samota, asi 5 domečků, které tam stály, tam bydleli lidé. Jeden ten kamarád tam bydlel a já jsem tam zůstal u něho přes noc. V noci mě někdo zbudil a řekl, musíš okamžitě pryč, Němci prohlížejí tady ty domy, jakož tam se zdržovali lidé, kteří přecházeli ty hranice.
No já jsem chtěl vyjít ven a utéct někam a když jsem otevřel přední dveře, tak tam vedla prašná silnice předtím, tak na obou stranách u těch domů stály nákladní auta německá, která svými reflektory osvětlovali tam tu cestu. Tak já jsem věděl, že nemohu tam přeběhnout, jelikož to by mě okamžitě viděl a odešel jsem do dvora dozadu. Tam jsem za tím dvorem, nebo za tou zahradou, větší prostor, byl na konci tyčkový plot a za tím plotem byl les, tak já jsem chtěl do toho lesa. A když jsem vylez na ten plot a chtěl ten plot přelézt, tak tam byla stezka a na té stezce přijel německý motocyklista a zase ještě jsem tak rychle stačil seskočit a skrýt se. A teď jsem hledal v tom nějakou skrýč. Jediná skrýč, která tam byl kurník, který byl dost betelně postavený, že ano, takový domeček, kde pro ty slepice. Já jsem to otevřel, jako jsem slyšel už ve vedlejším domě křičet nebo volat Němce na sebe, tak jsem to otevřel, vlezl jsem dovnitř, byla to takový malý prostor, kde jsem na konci si nějak schoulil a teď jsem chvilku tam seděl a říkal jsem si, ale jakmile mě budou hledat a oni otevřou ten kurník, tak mě najdou. Tak kam jinam? Naštěstí já jsem měl v kapse baterku, já už jsem si vzal sebou a svítil jsem nahoru a viděl jsem, že tam je bydýlko, na který řadují slepice, ale nad tím bydýlkem byl střešní trám, který držel krov. Jo, a já jsem si říkal, tak tam se někam schovám nahoru, jelikož by možná, že mě tam nenajdou. Vlezl jsem na ten, když jsem byl asi tak útlý jako vy a takový jsem neměl ani tu váhu, tak jsem po tom žebříčku, kterým tam lezly slepice, jsem vylez, že ano, a nejhorší bylo, že jsem musel trochu odsunout ty slepice. Každý z vás asi ví, co to znamená v noci, když chcete narušit ten spánek těch slepic. Tak tam bylo mávání křídel a dákání, takže já jsem věděl, že když už jsou blízko, tak mě tam určitě najdou. Ale přesto jsem se dostal na ten trám a tam jsem ještě na příčným trámu jsem se držel a tam jsem byl schoulený nahoře a držel jsem se. Opravdu ty Němci, jak hledali taky na tom dvoře, tak někdo, jeden zřejmě otevřel ty dvířka do toho kurníku, svítil baterku, ale jenom dolů, nenapadlo ho svítit nahoru, takže jsem to přečkal. Ráno v 5 hodin jsem přešel hranice a tak jsem se dostal. Tam bylo nebezpečí jedině, že Poláci, když nás chytli v tom pohraničním území, tak nás dávali zpět. Jak někdy, jak naše lidi museli přicházet, to byla jenom jedna ukážka. Rozhodl, že nás povede do Sovětského svazu. A tak jsme pěšky šli naproti a jsme narazili na sovětskou armádu a nás internu nejdřív každého jako zajala, ráno, příklad vzali nám všechnám tady hodinky, pokud někdo nebyl schopný je schovat, baterku, o které se hovořili, vzali. No a potom nás dovedli do prvního takového místa, kde jsme byli, to byl Kamenec-Podilsk, to je Ukrajina, dneska jsme byli jenom asi 10 dní, a dostali jsme se do dalších táborů, čím dál málo jídla, žádná, nechci vám popisovat všechny detaily,
úzdalu, kde Sovětský svaz tehdy na diplomatický zákon naší vlády z Londýna, protože existovala dohoda, kterou uzavřelo Československo se Sovětským svazem v roce 1935 o vzájemné pomoci a přátelství, tak Sovětský svaz to přesto, že existovala další dohoda mezi Německem a Sovětským svazem, tehdy přece jenom respektovala a paní nám dovolil být vzájemně. Odcházeli jsme přes Turecko na Středním východu. V Středním východě existovala naše armáda, naše jednotky, tam jsme poprvé dostali uniformy a zbraně, cvičili jsme se a já jsem se dostal do té jednotky, která byla nasazena nejdřív na pohraničí Egypta. Kyrenajky, tehdejší dneska je to Libye. Letectvo naše Velké Británie mělo 3 stíhací pelotě a 1 bombardovací. Já jsem se dostal k bombardovací a my jsme měli za úkol v té době, když jsem tam přišel, tak už neměla bombardovací úkoly nad Německem, to skončilo a byli jsme přesazeni do takzvané pobřežního letectva, kde jsme dostali za úkol hledat a ničit německé podlohy. Zkrátka, že to byla zhruba moje činnost, to bylo až do konce války. Tam jsme ještě ke konci války se německé ponorky měli, dostali příkaz se vzdávat ráno a my jsme je doprovázeli, když už bylo tam nejbližší válečné lodi nebo do nejbližšího vojenského přístavu. To byla ještě do konce května 1945. Potom jsem byl zařazen v dopravnímu letectví a letal jsem mezi Británií a Londýnem, Británií a Prahou až do konce roku 1945. V té době se zkoušela taková pomocná zbraň, kterou vypadalo jako páky motor na tom letadle a byl to velký světlomet. Byl asi tak velký jako ten motor sám. A ten světlomet se používal tím, že při tom útoku na loď nebo na ponoru, která už byla na povrchu, se to dělalo, ten útok byl střemhlav asi 45